Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala ve studiu naši oblíbenou paní doktorku Hanu Sarblochovou. Ahoj, Hanko, buď u nás vítána. Ahoj, Alžběto. Dobrý den. Já se obzvlášť těším na dnešní téma, protože dnešní téma bude vlastně svým způsobem nejenom o tvé knize, ale takové v podstatě vyvrcholení celé tvé tvorby. Viď? No je taková koncovka, že bych, jak říkám, už jako nějak už nic nikdy nechtěla stvořit ale tohle to bylo vlastně tak jako objednáno trošku jiným takými slovy, mohlo to zní zvláštně, ale to je ta kniha, kterou vlastně jsem nazvala Strážkyně paměti. Je o tom, že to, co jsem během svého života nebo během toho průběhu vlastně roz, jako rozděleně studovala a různě střádala informace všemi těmi způsoby, které popisují nejenom tedy z literatury, pramenu nějakých písemných, které vlastně v nebývají, že? z různých jiných zdrojů a také samozřejmě formou tedy napojování se do pole informačního, tak se teďka jakoby celé jakoby zahustilo v takovém závěrečném korpusu. To všechno dohromady dává jakoby na smysl. Začíná mm -hmm. dávat smysl, prostě, proč jsem to dělala, proč jsem psala knihy o těch osobnostech, nebo proč jsem právě zvolila takovouhle drahu, proč jsem se narodila tam a tam, proč jsem se dostala sem a tak dále. Čili najednou to celé, jak to teďka se piseji, opravdu od roku 19 už, tak průběžně a poslední tři roky intenzivně, tak mi dávají vlastně odpovědi na můj vlastní život. Jako bych zakončovala, nejenom že píšu, píšu tentokrát píšu dokonce o sobě, což někdy jako nebývalo zvykem, že bych se od, od, odhalovala jako takovouhle formou, ale mu to dává právě tu zpovědi osobní smysl. Kdybych to popisovala anonymně, tak, to vlastně ne, tak to nemůžu jako úplně přesně proložit dokumentovat. Čili já vlastně poprvé jsem zvolila formu takového toho osobního spovědního děníku, kdy se spovídám, někdy docela někdy se, ptám, jestli to není až moc se odhalovat, ale ono to dává potom jako takovou zvláštní platformu pro to, aby Jack pospojoval některé důvody, které ho k tomu vedly nebo co zažil své příběhy. A ty příběhy nejsou takový nějaký jako románový příběhy. Ty, romány, ty příběhy dávají najevo, že všechno v našem životě je od počátku naplánováno, že vlastně my se rodíme s nějakým záměrem, pokud ten záměr odhalíme už za života, tak máme obrovské štěstí, protože můžeme si ty věci, které jsme prožili a udělali, vlastně i zdůvodnit. Tak to je ten hlavní poznání toho mý poslední teda teďka ty knížky, že jsem pochopila, že sama na sobě si můžu doložit důvod, proč jsem sem přišla, kam jdu a kam směřuju. Čili poprvé v životě píšeš i o sobě? Píšu jako formou deníku. Je to vlastně, jak to, jak to, bylo nazváno, je to spověď, vlastně spověď Protože ta cesta, kterou jsem zvolila, se nazývá poeticky cesta Duhy. Cesta duhy znamená, že vlastně, když máš celé Bílé světlo a ty ho rozložíš jakoby přes krystal na, na těch šest spektrálních barev, tři základní a tři vlastně jako smíchané, tak vlastně cesta duhy znamená, že si uvědomuješ kompletně spojení nebe Země. A vlastně vidíš to optikou jak kosmickou, tak optikou pozemskou, tu realitu na Zemi. A v tom. Spojení těch dvou realit tomu vlastně se říká, nebo tak to nazvala skupina těch mistrů, kteří teda vlastně tu knihu celou jakoby vedli, tomu oni říkají Pracovní cesta duhy pro, zem, pro zemskou teda, jako sféru. Takže to jsem takhle nazvala a vlastně ta knížka se nazývá, že je to vlastně spověď strážkyně, která zvolila pro svoji spověď cestu duhy tak takhle poeticky to je nazváno. A je to teda opravdu ve spolupráci s duchovní rodinou, která se sama přihlásila. Je to ve spolupráci s mojí kolegyní Ivou, která vlastně se také přihlásila do systému nebo ženský princip je duálně vnitřně. Musíme počítat s tím, že máme jakoby teda vyvažovat tu kosmickou složku, tou pozemskou a takže takový tandem dvou žen, která, který vlastně vytvořila takovou tu optiku pozemsko-kosmickou. Já se to dělám tu optiku kosmickou. Iva se dívá optikou, tedy tou zemskou, a dohromady to dává takový opravdu reálný pohled na to naše bytí na zemi, na úrovni teda duší. Um, Zaporučuješ i do minulých životů, do minulých to inkarnací, je je i na To je právě jich... postavený, že ano. vlastně si člověk to je možná, možná bych takové ty kapitoly představila, protože… Totiž, uh, je možnosti... to neuvěřitelné, ale jedna kapitola je silnější než druhá. Hmm. Právě, že to je důležité, tak ta první kapitola vlastně odtajňuje to, že my tady jsme vždycky od počátku, že naši předci, kteří nás vedou, to je základní merit je ten věci, že vlastně my si ani neuvědomujeme, že naši předci jsou s námi neustále a jsou vlastně jaksi ochotní nás vést, pokud je slyšíme. Minulé vlastně civilizace věděli, že chodili s předky promlouvat. A oni s nimi pohovořili a vlastně no. o ním, oni ní je vedli. My jsme taková už jako zapomitlivá civilizace, která už jako toto to, nečiní a oni se nám připomněli vlastně tou formou, kdy najednou začali k nám promlouvat, začali prostě nám klást otázky a co je vlastně nás tím způsobem i ukolovat. Protože ono, my to děláme podvědomě, mhm. ale pokud to je přímo jako by nějak jako zdůvodněno, proč to dělá člověk, tak to začíná ten život ten hlubší smysl. Takže jsem zjistil, že naši předci jsou naši duchovní mistři. Tak to bylo první, ten první kapitola se vlastně věnuje tomu jako odtajnění toho, že vlastně my si poprvé po dlouhé době uvědomujeme, že máme to vedení, které není jenom jakoby, dané nějakým vztahováním jako channelingem, tak to vůbec nefunguje. To je prostě přímo naši předci, k nám promlouvají a vedou nás jako duchovní mistři. Tak to bylo moje první prozření. A to je celá ta kniha vlastně pro, prošpikována citacemi, čtyř duchovních mistrů, kteří vlastně jsou našimi předky. Jo, není to jako od osobně, to přímo jako jedna duchovní rodina, takže jsem si uvědomila, kam patřím. Nejtěžší bylo vůbec, jak si přijmout tu myšlenku své identity duchovní. To, bude, to bylo pro mě nejtěžší se vlastně uvědomit, jako teda kým, kým, ta duše je, jaký má úkol, tak to bylo nejtěžší. Ne v tom smyslu, že by to jako člověk, jako, ale uvěřit tomu. Jo? Čili uvěřit tomu, že kdo jsme. Protože my si o sobě něco myslíme, máme nějaké reinkarnaci, jo? a většinou v té takové té falešné skromnosti ty věci tak trošku bagatelizujeme. Ale často se stává, že právě máme nějakou roli a my vlastně nám z tohoto důvodu té bagatelizace vlastně jako odsouváme. Takže byl přímo tlak, musíš to udělat na mě je celá knížka je pod tlakem. Ale ne, že by to bylo pro moje nějakou sebeprezentaci. Ne, je to potřeba udělat. Tak to, byla, je prostě první ta kapitole setkání s duchovními mistry, ale s našimi předky. A tady se musím přímo přihlásit k tomu, že můj jako prostě opravdu jsem hodně silně vázaná právě ten egyptský sektor. To tady se už vyznělo, protože tím hlavním tady jako praocem toho rodu je mistr teda Toft nebo Tot. Mm -hmm. Tak to jenom říkám jako to je ten okruh té duchovní rodiny. A z toho pak vlastně vyvírají další, jako, kam patří i další, jak si potomci toho rodu, nebo řekla bych o nějaký praotec toho rodu, a z toho se vychází. No a potom ale tady velice pozorhodná věc, že jako, e, naše země má nějakou roli duchovní, významnou, ale my zase nevíme proč. My to vlastně jako tak pořád jako říká, že jo, nějak to máme tady prostě jako uchopit, ale já jsem měla obrovskou právě možnost zjistit díky tomu té komunikaci, že vlastně to je přímo s citacemi, které Iva přímo slyší a zapisuje. Je to prostě přímo jaksi dokumentačně pojednáno, takže ti naši předci nám přímo diktují citace, proč to je třeba udělat. Otajňují realitu, otajňují dávnou pravdu, čili oni nás prostě seznamují s pravou realitou a tím pádem ty sfalšované dějiny kompletně bourají. A to je největší, jako řekla bych v té knize, největší prostě plus, že najednou tam přijmeme citacemi těch našich předků, se dozvídáme, jaká byla pravá realita. Což je, a tam je právě pozorovná věc, když se prostě dozvídá, dozvídáme, že vlastně Egypt přímo jak si zakódoval v paměti, krystalické paměti země do Čech, do oblasti tedy jako středních Čech, jako duchovní odkaz, který má tehdy a tehdy ožít, tak začíná dávat smysl, kde se vzala ta, jako ta forma toho té realizace, že jo, tady v této oblasti. A to mi připadalo prostě úplně fantastický, to je vlastně potom v kapitule Krystalická paměť země. Když jsem už o tom tady mluvila, že tady vlastně my tady nejsme jako vyvěd, z nějakého pole Darwina, že my tady jsme vlastně potomci hvězdných národů, máme sekvence DNA v podstatě z různých hvězdných národů. A já právě sleduju tu duchovní lini nebo tu genetickou lini, ale ona genetika rovná se, vlnový genom rovná se i duchovnost. Dneska vlnový genom, krev a duše je vlastně analogický, není to úplně to tež, ale ono to spolu souvisí tak jsem zjistila, že vlastně sleduji od počátku ten tzv. modrý koridor, což se vlastně vztahuje, ale Egypt nebyl jako úplně nejstarší, ještě máme starší civilizace, hmm. ale to jsem, to tady asi nebudu úplně zmiňovat, to je hodně široké téma a velice specifické, tam se týká to obřích civilizací, ale o tom také píšu, o těch obřích, jak jsem se našla v obří civilizaci, že já jsem se prostě byla, seznámila se s těmi inkarnacemi až do toho prvopočátku, až do, do prostě prvotních oborů, což je právě na tomto asi nejabsurdnější pro dnešního třeba čtenáře nebo diváka, když si vlastně by měl uvědomit, že jednoho dne se vlastně objeví třeba mezi prvotními obry, kteří vlastně tady zemi osidlovali, vlastně adaptovali pro pobyt, vkládali krystaly, že, jo? že i ty egyptané byly švětší v zhrustu. Najednou tady ta dějná linka probíhá úplně jinak. Tak ta první kapitola se vlastně tomu způsobu práce, jak my můžeme vlastně získávat pravdivé informace a jsou ještě jaksi potvrzovány těmi našimi předky. To je důležité. Ono stahovat je jedna věc. Ale dneska už dáme otázku, jak člověk myslí. Máme tady hologram, jako naše vnímání, ale to je holografické. A pokud člověk který stahuje, mozek stáhne nějakou informaci, ale jeho matice holografická není dokonalá, není zasíťovaná, tak on to špatně vyhodnotí. Čili jeho čtečka, jeho prostě mozek se stáhne, má tu schopnost, ale nemá tu patřičnou, jak si fundovaná z té matice, aby to vyhodnotili. Protože třeba channelingu, to je těžký. Ty lidé stahují, ale nemají matici patřičně nastavené, aby dokázali vyhodnotit. Spousta by mm. si prostě, je to, je to prostě nepravdivé. Jo? Takže proto já jsem velice šťastná, že jsem pochopila, že aby to bylo pravdivé, tak to ještě musí být schvalováno předky. To je takové moje hlavní poznání. Jo? A to je důležité že kniha je plná citací, nádherných. Oni používají krásný slovník, oni používají starý archaický slovník, korektury, když se dělají korektory, tak vlastně se díval korektor jako, co to je jako za jazyk. Já říkám, takhle hovořil naši předci, takový, takovýmhle způsobem, ale, takový vzdušným, elegantním, prostě jako tím morálně nevyspělým. A je to, určitě. Tak, takovým úplně jiným. Je tam z toho mm -hmm. zná ta duchovnost. My opravdu, jak i říkám, mm -hmm. involuči, jdeme dolů. E, Takže to řek. je, to, je, velmi zajímavý, právě ty citace jsou takovou nej, řekla bych, nejfundovanější částí té knihy zapsané doslovně. Jo? To považuji já osobně jako autorka těch knihy za nejcennější. To si myslím, že divák nebo čtenář ocení nejvíc. No a potom právě ta vyvolenost symbolicky začíná toho našeho národa, nespočívá v tom, že tady se to tak nějak rozhodlo někde jako civilizačně. Ne, to je od počátku takhle jako naplánováno. Země má naplánované prostě svoji realitu od počátku. A čím to je způsobeno? No, Takové způsobeno prostředek jednoho kontinentu? Hmm. Je to tím meteoritem, který má. Ne, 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 ne. Země, každá, takhle, naše země samozřejmě byla pro pobývání na zemi upravená. Země, když vznikla země, tak nebyla hnedka připravena pro pobývání. Že? Jo? Ona musela být upravena. Atmosféra, samozřejmě vulkanická činnost, podle tolik pyramid, tolik různých umělých zářezů, geoinženýrství v praxi. Ale ta úprava, která se dělá, současně už jaksi bylo naplánováno, jakým způsobem tady bude to vědomí plát se vyvíjet. A to vědomí se ale musí zakotvit do formy krystalické mysli. Já jsem o tom mluvila, že podle Tofta je sedm form vědomí krystalické, rostlinné, živočišné, lidské a pak ty tři formy nadstavové, ty duchovní toho člověka. Pokud se má ovšem zakódovat jako základní jaksi, vývoj na Zemi, tak se musí zakládat do toho kamenného vědomí krystalického. No a to ti naši přeci dokázali dělat tak, že vytvářeli speciální mřížku Země a do těch krystalů vkládali informace. A tady už se přesně na počátku vědělo, kde, kdy bude, jaký vývoj. To bylo všechno naplánováno. A zajímavé je, že vlastně to je dělané takovou formou, že ty krystaly, říká se tomu vlastně krystalové nebo krystalické sarkofágy nebo časové kapsle, Jakmile se vybračně ta skupina nebo ta lokalita dostane do nějakého prostě, tak ten hologram, který je svinutý do, toho, do té časové kapsle, se rozvine. Mm. Jako ta forma mm -hmm. se rozvine. A v ten moment je dáno, že tato lokalita, teďka nastala éra, její mm -hmm. časoprostorová éra pro realizaci. A tak je to naplánované. Takže vlastně toft, nebo ta éra ještě před ním, už na počátku co jsou z třetího ještě naplánovali. Že v jisté fázi tady se to vyvine, až se tady prostě některé krystaly takzvaně vyzáří. Co znamená vyzáří? Znamená, že vlastně oni se rezonančně ten program tady zakódovaný, se té vyzáří, tím se dá najevo do kosmického sektoru našim předkům, nebo to jsou kosmičtí, že jo? Ano, naše fáze vývojová je na takové stupní úrovně, že už můžeme být partnery vašimi. A v ten moment se spouští proces z zhora a dochází ke spolupráci kosmos-Země. Protože my tady jsme v interakci. Tak bylo, to je právě ta důležitá informace, že to celkově, to je ta třetí, vlastně ta třetí kapitola krystalo, z krystaly a cesta duhy znamená, že ty krystaly, které tvoří vnitřní duhu, protože duhu, kterou vidíme na obloze, tu tvoří slunce, záření a vlastně voda, či oheň voda, jako rozpad světla bílého. Když to v zemi tu duhu vytváří krystaly. Krystaly také mají vnitřní světlo. Říkalo se tomu ve středověku, že krystaly jsou očima andělů. Proto hmm. alchymie vlastně pracuje výhradně s kovy a s krystaly nebo s drahokami. A tím pádem teďka víme, že když jsme obnovili teda cestu duhy, čili že vlastně nám krystaly v zemi vyzařují, vytvářejí oblouk duhy, současně se vlastně jak si děje spoj ten telemost, jako teda na úrovni nebeské, tak země dostává, se hlásí do systému, že je připravena už na nějaké úrovni komunikovat. Tak toto je asi nejdější kapitola, když se vlastně bavím o sarkofázech krystalových, o strážcích krystalů, protože každá, a to se na úrovni duší samozřejmě, ale ono to, to vypadá reálně tak, že ty krystaly hýdají prostě opravdu reální strážci, kteří jsou pohřbeni v té lokalitě, jsou to často právě obří civilizace, ty oni byli prvotními těmi kurátory na zemi. A ti vlastně nějakým způsobem to jejich vědomí je svinuté do krystalické formy. A ta se po nějaké fázi, když jsme vývojově postoupili, rozvine, to roz, dimenze se rozvine a dochází k oživení toho programu. Je to strašně jako technicky, co to je, jako krásně vysvětlit. Naštveme no, to k tomu, když se ještě podíváme na tu druhou kapitolu, já jsem, my jsme tady navykli na to, že vlastně člověk se rodí, jako, že se jako duše inkarnuje jedna jedný, jenže ono to tak vůbec není. Duše je tady nějaká rodina, jak to má v Egyptě, mají, rodina nad duše. To je vlastně duchovní rodina, která má nějakou vibrační vlastně svoji hladinu a je to taková, jakoby opravdu, je to rodina, světelná rodina, která má, to je právě to, co já hovořím ty před, tak jsme vždycky, tak to je jako jedna rodina světelná. A ta rodina světelná má svoje, samozřejmě vysílá adepty na zkušenou na zem, No ale když se stávají takové období, kdy vlastně třeba jsou zátěžová, zátěžové éry, tak se stává, že samozřejmě z té rodiny na duše se vydělí těch fragmentů více. Protože potřeba, aby to víc lidí jako dokázalo zpracovat. Takže jsem zjistila, že pokud se bavíme o inkarnacích, o reinkarnacích, tak to nikdy není duše jedna ku jedný. Vždycky to je pouze fragment jedné rodiny na duše. Když to řeknu tak pokud to v té, tomu praotcem, a má své předky, samozřejmě. Tak můžeme říct třeba, že mistr Teodorik, který je z tohoto rodu, má fragment duše Tovta. Tak bych to asi připodobnila. jo? Tomu říkáme těla. A to jsou teda vlastně fragmenty, Tě, těla, oni, to, oni tomu říkají fragmenty, protože vlastně to je pořád jedna, jeden mm -hmm. zdroj ano, je společný. Těl, ano, a vlastně on se pouze důvod. vydělí. A pak se vlastně vrací a celá ta rodina nad duše získala zkušenost. Tak je důležité, abychom viděli, že nikdy se nepotkáme za sebou samotnou, samotným jedna ku jedné. Já můžu mít současně na sobě tři fragmenty, můžu i ve stejné době být v několika osobách, Obsažena. Proto tak já jsem psala ty knížky, jako třeba o Ježíši nebo o Máří, tak mi bylo divné, nebo o Teodor, vlastně o Karštěně, proč já mám optiku tří osob. No, protože logicky jsem v těch dobách byla obsažena ve třech osobách. A tudíž ta, jak mluví, tam jsem ve třech osobách, tak už ta moje, moje prostě popisování té reality je hodně objektivní, protože když to popisuje jako já, jako jedna osoba, jenom jeden fragment, tak si můžu subjektivně to nějak zatížit. Ale pokud já to popisuju z pohledu tří osob, které třeba byly v nějakých různých pozicích, tak už ta pravdivost začíná být jako vyšší. Takže to je taky takový důležitý postřeh nebo té knize, že je potřeba změnit názor na to, jak probíhá vlastně inkarnace a reinkarnace. A navíc velice důležitá informace ještě je taky, že vlastně ne všechny duše jsou dneska plně pozemské, že, že vlastně se inkarnují duši hvězdné, které se ale nemohou inkarnovat Prostě jako způsobem běžným, standardním, oni se mohou inkarnovat až do hotového těla. To znamená, pak třeba, když třeba popisem třeba panu Marii, která, která se stala matkou Ježíšovou, tak logicky ona otěhotněla standardním způsobem, ale teprve, až byl plot, Jakoby, jako teda už téměř před porodem, tak se mohla takto, taková vysokovybrační duše inkarnovat. Neboť, jak bylo řečeno, tyto vysokovybrační duše by, tu, by, to tělo spálily. Takže proto je to takhle děláno, že my víme, že dneska se nám tady inkarnou opravdu jako duše různého, různého, různého teda jako nastavení a je potřeba to vlastně i rozlišovat. To jsem taky právě popisu. A všechny ty duše, nebo teda ti, kteří nás jako předci vedou, nebo tu naše skupinu pracovní, tak jsou vlastně všichni jako z jednoho teda toho okruhu. A je zajímavé, že je to pořád stejná línie. Jeho to jde vlastně přes ten Egypt, pak to jde vlastně do, toho, do té oblasti, tedy se Předního východu, pak to jde do, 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 do Moravy a pak to jde do Čech. Jo? Čili vlastně pořád sledujeme kroky jedné velké duchovní rodiny, která vysílá na zkušenou na Zemi svoje zástupce. Třeba to za zajímavé zjištění, že už jsem pochopila, že nemusím se prostě pingat mezi mezi Ázií a mezi Amerikou, že když jsem jako plně vědomě inkarnovaná, tomu se říká řízná inkarnace, tak už vím přesně, kudy ta moje duše putuje a jaký měla úkol vždycky stejný. Ten úkol je pořád stejný. Další poznání je, že pokud ta duše je vědomá, tak vlastně pořád pracuje od počátku věku na stejném úkolu. To znamená, že jede program, který je pouze skončí v nějaké fázi, tam by to a pokračuje moc to neodchyluje. Ten, kdo se odchyluje hodně, tak takový člověk vlastně de facto je na takovým tom hledacím stupni vývoje, jakoby hledající. Ale ten, kdo už je vědomý a jde i na úrovni duše, tak už prostě opravdu ne ne nehledá, kudy by šel, jenom hledá, jak to udělat. <laughs> tak to je, to je, ta druhá kapitolka, jo? To vlastně, jak jsem tady šel, tak lidi, ale by to ptej, kdyby třeba něco zajímalo z těch kapitol, protože pro mě bylo největším jakoby opravdu poznáním to, že to zopakuju asi po třetí, a to musím říct, mi to fakt překvapilo, že naši předci jsou naši duchovní mistři. To se podle mě jsem nějak nikdy moc jako neslyšela, tady to, že by se lidicky mají jako nějakého jako duchovního budce, nebo nějakého mistra, ale vůbec jako nespo, neuvědomí, jakou mají k němu konkrétní vazbu. Jedině, kdo tak jako hezky o tom psal, tak byla Elizabeth Haich, hmm. která vlastně popisuje tu, ten vazbu na toho mistra Imhotepa tak ta tata pochopila, že vlastně našla vazbu i rodinou v podstatě. Jo? Takže dokud nenajdeme rodinnou vazbu na ty mistry, tak to pak jsou jakoby naši, jako, samozřejmě je to všechno v pořádku, ale když najdu ještě rodinnou vazbu, tak je to úplně nejvíc ošetřené, co se dá. A ty si našla rodinu. No, právě, tady, jako v těch citacích je všechno tam jako popsáno, protože říkám, že to je forma zpovědi. A já jsem právě, pro mě to bylo nejtěžší jít takhle z kůži na trh, protože já tam, já tam vlastně popisuju opravdu cestu svý duše. Ale ne proto, že bych chtěla, jako, nevím, exhibovat, ale protože si myslím, že tam může někoho třeba připáčet a podobně mm -hmm. Najde nějakou formu, kde mi to vlastně musel, to s tím mm -hmm. No. To máme teda tyhle ty předci. Já teda jsem omluvána, že ještě není hotová knížka, ona by být dávno hotová. My se na ni už moc těšíme. No. A když, když zhruba bude hotová? No, začátku Mě... května. Měla by to už teďka. ale já jsem, Čili to, koncem no, já jsem to fakt nestihla, takže se omlouvám divákom, že oni se vlastně jakoby, tak, jako už to bylo řečeno, ale ne, nedal se stihnout. Tak. No, no hlavně, že dílo, <laughs> prostě si s spokojená no, co to rodí. ty gráské rody a symboliky nás. No, naše no, ta, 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 rody grásky jsou velmi zajímavé. To, to jsem už tady mluvila párkrát. A ještě možná připomenu jednu věc, že tady je důležitá věc, jak s tím předtím komunikovat? Ještě se spojím teda s tou kapitolou předtím. Jak máme s tím komunikovat? Čo? Dostala jsem nádhernou informaci, vlastně díky tomu svému nějakému původu, že vlastně to, co se dneska třeba v Egyptě chápe jako že nějaké sarkofágy pro nějaké bíky nebo pro nějaké mumie, ne, vůbec ne. To jsou vlastně de facto jsou komunikační vany. Jo? Tam je hologram. To znamená, že třeba, jestli někdy byla v Serapeu, v Serapeu je vlastně v Zakáře, je to podzemní část chrámu, kde vlastně jsou obrovské kamenné vany, tak třeba půl metru. A, a egyptologové klasické, jak to mají jo, nastavené, tak tam v tom by rádi byly nějaké bíky a pisy. Prostě nesmyslně tam to, s tím spojují, tam do ní, nenašel žádný artefakt nebo žádný bíka. A já jsem tady psala kapitolu Spojení s předky v podzemí Serapea. Protože ano, já myslím dostali navigaci, že když já se potřebuji spojit se svými předky, musím vědět, kudy se teleportovali. Jsem u termínu technu teleportace, protože to jsou kosmičtí předky, kosmičtí předkové. To znamená, že já jsem musela zjistit, že to jsou dvě formy. Jedna je, kdy vlastně ty předci byli kosmičtí, a k nám přicházely farmu teleportace, čili se pouze dočasně sem dostávali přes červí díry a pak se vraceli. Třeba Toft a tak dále. Ale pak jsou ti, kteří se tady už sem konkrétně řízeně inkarnovali. Třeba Teodorik, mistr Teodorik, nebo třeba nebo třeba mistr Leonardo da Vinci. To další z mistrů, který vlastně mým velice silným průvodcem. To znamená, že ti vlastně už se sem na Zemi inkarnovali, už se hmm. neteleportovali, ale mají kosmické vědomí. Ale aby se člověk s tím mohl jako symbolicky, třeba dneska to není tak velký už problém, ale zpočátku nás to učili, přeci jak to udělat, že vlastně je potřeba najít, jako, kde je kotvený hologram mysli. A konkrétně právě ty, ty, ty kteří se prostě teleportovali nebo později inkarnovali do Egypta, tak jsou ty kamenné vany. Třeba taková velká pyramida, o které tady taky hodně píšu, ta, ta vána nahoře, ta královská nebo královnina, to, jako, to má mnoho funkcí, ale jedna z těch funkcí samozřejmě, je samozřejmě také teleportační vana, protože pokud se chceš teleportovat nebo tohle, tak ty musíš najít prostě formu, jak přenést vědomí. Už to není forma, že se prostě jako rozložíš na, na čas a tak dále, ale se přenáší vědomí. A tyhle ty kamenné vany vlastně dokážou to vědomí přenášet. Tak to jsem zjistila právě, protože říkám, že z se dá mluvit teď plnohodnotně Prostě in situ, přímo na místě, ale musíš vědět, kde. Já to zjišťovala sama, automaticky jsem mě vzdělala po těch všech zemích, třeba když jsem měla do Sýrie, že když jsem měla do Francie. Když jsem chtěla s těmi osobnostmi mluvit, tak jsem věděla, že musí mít do míst, kde působili. Neboť tam zanechali stopy energetické. A to je podobně jako s tím třeba s těma mm -hmm. vanama, že vlastně člověk musí pochopit, jak probíhá forma teda přenosu vědomí tak to, ale je to spojené s tím krystalovým vědomím, takže to je taková těžká etapa, nebo těžká kapitola to krystale cesta duhy a ty grálské rody, jak se ptáš. Eh, otázka grálských rodů. Co to je vlastně grálský rod, jo? Kolem toho je spousta takových domněnek. Já to de facto zdůvodňu tím způsobem, že posledními tady na Zemi, kteří vlastně se pokoušeli Zemi po galaktické válce nebo po kataklizmatu, upravit a zanechat tady nějaké takové jako záchranné kroky, tak byli vlastně osadníci nebo kurátoři z právě jednorožce, Orionu, Syria a Lva. Nebo oni, vlastně Hyperbory byly ještě jiná souhvězdí. Ale tyto kurátoři, vlastně, kteří se inkarnovali nebo spíš teleportovali sem, tady zanechali vlastně u nás jako poslední svoje stanice. A protože oni byli vysokovybrační jejich krev, že? to znamená, ale ty stanice byly zničeny. Oni museli zůstat už, měli velký problém se míchat s lidmi, protože vlastně jejich krev měla jinou světelnost. A to jsou předchůdci grálských rodů. Mm. To znamená, že grálské rody se vlastně, prapředci grálských rodů jsou vlastně, jsou, jsou předci se jednorožce a rozety, čili z tohoto okruhu, spojení tedy s dalšími výsadky, kteří uvízli na zemi. <laughs> A postupně se začaly mísit s pozemskými tedy obyvateli. V tom smyslu, že pokud teda se předává genetická informace, která je splněná s tou krve, tak se musí mít na mysli, že se předává plnohodnotně pouze po ženské linii, stoprocentně. Po mužské 50%. To je vlastně danou tu genetikou. Takže tím pádem plnohodnotné královské rody byly pouze po ženské linii a ty mužské byly 50%. To znamená, to není, že by to bylo méně víc, ale tak to genetika umožňuje. No a díky tomu, že samozřejmě považuji ta hlavní představitel těch, dvou jako rodů, teda Ježíše a Marie Magdalenu, kteří byli z tohoto okruhu teda hvězdných osadníků, zanechali tady nějaké teda už potomky Marie Magdalena s apoštolem Bartolomiem, čili 100% králskou líny a Ježíš tedy s Marí Salomé, za svojí vlastní sestrou, tak tady vznikly dva okruhy rodu, ženská línie od Máří, 100% králská světelná krev, a 50% Ježíšova, ale po spojení těch rodů se zase mohla dotovat ta krev. Jo? No a tady to chápeme takže že odtaď se počítá, ale pozor, protože zase oni nemají původ jenom, nemají jenom původ jako teda Ježíš fungoval a Mary v Egyptě. Oni jsou egyptskými zasvěcenci. Oni nemají vůbec nic společného s židovskou linkou. To je všechno manipulativní. Oni nemají s židovstvím nic společného. Absolutně nic, ani jeden z nich. To znamená, že oni jsou egyptští. Jsou to, jsou to vlastně jako hvězdní osadníci. A to, že šli do toho, do oblasti předního východu, tak protože tam bylo nejvíc práce. Že? Tak to je vždycky jasné, že se chodí tam detma svítit. A tam, ta, tam byla hodně tma. Takže tam šli. A tím, taky tam byla, ale vývojově tam to byla oblast dalšího rozvoje, že Jeruzalém a oblast a samozřejmě i severní Asýrie. No a tyhle ty potomci těchto rodů, právě oni mají své zase předky. Nemají předky, no předky mají zase ale v Egyptě, že jo? protože to je ta jedna duchovní rodina. No, u toho, jestli, jak vypadá vlastně grálské pokravenství, to není jen otázka e, tělesná. Jako, to jde o to, kolik udrží krev světelnost duše. Protože totiž světelnost duše, nebo světelnost jako vyspělost duše určuje pokrevenství dává. Grálské pokrevenství je dáno, že udrží vysoce světelnou duši. Vysoce znamená, že, vysoce, že je, že kosmická nebo hvězdná a vlastně má vysokou vibraci. To by nějaká krev neudržela jiná, proto se říká grálská krev. A tím pádem už chápeme, co to znamená grálská krev. Je to vlastně krev osadníků hvězdných, kteří se mysleli s lidmi a mají své prapředky, nejprve teda dané, dané v oblasti, tady jednorožce jsou a pak jdou třeba do Egypta. Čili králské rody počínají rody růže už v Egyptě. Jo, já to hledám až do Egypta tam začínají grálské linie a pak se stěhují právě na přední východ a nemá to nic společného s tím semickým. To semické je, nic s tím nemá, to absolutně nemá nic společného. To je právě ta manipulace obrovská dějina. No a teďka pozor, tyhle ty grálské linie tady teda, oni ale mají stanice i u nás. To tam o tom píšou, No právě, to tady je právě gráské rody a symboly u nás. U nás jsou čtyři, svatyně, čtyři vlastně zásadní svatyně růže, říkám, protože růže je symbolem grálu. A ty svatyně jsou vlastně u nás čtyři, které už dávají, jako už mají, v sobě systém krystalový, přímo říkají, tady se zrealizuje boží království. Oni to mají v popisu práce, ty krystaly. Čili už v Egyptě věděli před tisíci lety, že nejprve půjde ta parta do oblasti tedy Sýrie a Palestiny a odsud se bude stěhovat do Evropy. To všechno bylo naplánované. Ale teďka pozor, to nebylo tak jednoduché. Ono se ještě rozdělilo ta věc, že do Evropy, ale jak? Východ, západ. Já jsem tady říkala několikrát, že vlastně východ a západ mají specifickou funkci, že východ je světlo a západ je forma, nebo obsah forma, nebo život a smrt, symbolicky řečeno. A tak to je zajímavé, takže když jsem teda šli potom v rámci toho přesunu migrace, ty grálské rody se vraceli, tak se nám stěhují nejprve na Velkou Moravu, že? o tom znaky se bavila a ty rody, tři u nás, Vršovci, Bodec, a, a rody Růže a Hvězdy, ale oni pokračují dál na západ. To znamená, jdou po souši, u nás se zastaví jako první v podstatě po souši, ale druhá skupina jde po moři a jde až do Skocka. Takže dvě hlavní duchovní krajiny, takhle, nositeli hrázské krve jsou Kelti a Slované, protože ty udrží tu vibraci jiné národy neudržejí v té plné výši, protože to je otázka krve. Pak to je otázka hmm. genetiky. Že? Takže slované a kelti jsou schopni udržet vysokou frekvenci té reakce krve. A proto dává smysl, že grály spojí s těmito lokalitama. Samozřejmě za to si budou si zobět leceké národy. A i Germáni, Karel Valiky, všichni se jako tvářili, že jsou Grálští, ale ono to jako, ta, jako, tak genetika to neumožňuje v podstatě. Jo? To je to velmi zajímavé, že opravdu musí být speciální genetický fond nebo genetický kód, aby, tu, aby, to udržel. Když to zhrnu, tak u nás se udržely ženy převážně, po souši přicházely, o tom byla řeč, takzvané svaté ženy. A to už jsme se u té, u té línie těch žen, které jdou z předního východu z Byzance k nám, a tady u nás zakotují v těch rodech. No a pak to se šli, mužové šli dál na západ, jo? tam se míchají s těmi keltskými ženami na západě a naopak zase zpátky šli z, východ, ze západu na východ muži kalčtí. Jo? Čili tady ta fúze nám dává, že se potkávají na středu, ve středu mm -hmm. Evropy. A já jsem tady o tom proroctví, že o proroctví, že duhový proroctví znamená ta cesta duhy, že na Vyšehradě matka, matka porodí duhového krále, dá do duhové kolébky a zrodí se tady nová verze bytí na zemi, duhový král. No a jsme u toho. Duhový král je král, který vzejde z potomku Slovanu a Keltu, nebo těch, kteří jsou mají krev, na Vyšehradě. Protože na Vyšehradě je speciální krystal, tady umožňuje vyzářit spojení nebe země. A tak je to všechno promyšlené a provázané. Takže králské rody jdou tímto způsobem a se říkám, z to potomci těch rodů, které tady mají svou jednu duchovní rodinu. Čili když mluvím o předcích, hovořím o mistrech, kteří vlastně nás vedou, nebo předcích, tak tyto předci když jsou ta rodina, která organizuje přesun této krve, tak jak říkám, podle toho scénáře, od počátku po těch jaksi svatelních krystalových. A to, že u nás jsou tady prostě připravené krystaly pro tuto éru, jako pro poslední éru bytí na Zemi, tak to znamená, že naše země má tady poslední jaksi jako poslední vyzáření, teda v tom smyslu, otázka kdy, protože to je připravené, že celá to se nikdy neříká o tom, kdy to jako bude, že jo? Jako víš se, že to bude, ale lidstvo samo tedy, jak si to realizuje. No ale bohužel tím dneska to vypadá tak, že to, co tady předvádíme, jako my jako tady ve středu Evropy, tak zatím to moc neslibuje, protože my na to asi úplně nemáme zatím. Ale věřím tomu, že to, může to ještě nějak, no, no to nebudu o tom mluvit, ale v každém případě je připraveno, Uh, jest, ale, ten, ale, to lidstvo se musí toho chopit. A když to nezvládne, tak tu šanci promrhá. Tak ono to bude spíš o jedinci, kteří to tady no, celý uh, otevřou no, no, no jak jasně, ale ono taky jde o to, že ono to není o jedinci. Ono to je o tom, že vlastně to musí jako být nějaký počet pro, pro zlý duší. Totázka. To, jo, to jo, ale ty vyvolení si jsem to tady jo, spouští. Jo, jo, to, to všechno funguje, to jede samozřejmě, to už tady dávno na tom pracuje. Ale aby to mohlo být zapracováno, aby to bylo, tak musí patřičný počet vyzáření ale... být, aby, aby, aby se v kosmu vidělo, že tady je probuzeno. Eh, souhlasím. Ale, to, ale bohužel to, jako, to, to nevypadá. No. Zatím teda jsme ne neukázali dobrou tvář. Aspoň ta, co teda jako hovořím, ta z okruhu toho kosmického. Zatím teda to jako nevypadá pro dobře, ale v tom smyslu, že není probuzený. Jako, jako, jako nějaká část, jo? ale obrovská část ne. Ale ono to záleží na kritické množství, jak říkáš. Takže proto je to takový smutný, že je to všechno připravené, ale čeká se na prostě nějaký minimum probuzených. A ono ten limit dán, ten časový, takže uvidíme. Tak to se to nebudu probírat, to jenom, aby se vědělo, že to všechno je naplánované od na počátku. Všechno to je vždycky připravené, ale na nás záleží. Hmm. to naplníme. Jo, a díky tomu, že lidstvo vlastně jako získalo dalších 600 let k dobru, protože jsme měli už dávno mít tuto fázi za sebou, ta, ta etapa končila v roku 1300. To je právě ta doba té svaté Vilemíny, se očekával ten přechod, to je ten doba přebyla Otakara, se očekával v To už se prostě všechno bylo připravené. Ale temný síly zvítězily opět, jo? To znamená, že teď taky teda vítězí zatím, tak ono to vypadá zvláštním způsobem, že my vždycky máme jako připraveno, že to vypadá na spadnutí, všechno to jako je připravené, ale nakonec to zhatí nějaká ta skupina těch silnějších, temnějších. Já se vždycky ptám těch našich předků, jako, jako, jako to, proč to tak funguje. Oni sami, když se tak jako nad tím společně zamýšlíme, tak mají prostě představu, že ta temnota u nás má obrovskou sílu že ona jako ta její energie tak, tak jako v, my jsme tak v nevýhodě energeticky, že to je ten problém, jo? že to je obrovská nerovnováha mezi Tak půl. je třeba, aby nám někde pomohl, aspoň trochu. No to právě na to si myslím, že jako to dost To já si jako nedělám, že myslím, je, že by se flákali. Bez toho si to nezvládneme. No, no to určitě. To, to, to s tím realita. se jako počítá, to jo. se jako ví, ale, zase, ale oni se nemůžou, jak nám říkají, nemohou zachovat někoho, kde v orkovech a nechce se jí zbavit. Tož jako bohužel jako tak to většinou jako tak většina ani neví, že je vůbec v chovech, Tak to je další realita, že oni ani si to neuvědomují. No ale to záleží tom právě, to je, ten, to je ten, ta otázka ty duše. My to je, vlastně jsme úplně padli na to dno, že jo? Ten, ta společnost konzumní není, není prozřela. To, že tady je pár jedinců, kteří jako jsou prozřelí, to bohužel není, není, není forma spasení. Jako, jo? není to najednou spasiteli. To je, jako, je to vždycky od nějakém kvantu lidí, kteří musí ty věci pobrat. To no, tak uvidíme, tak ještě nějaká šance je. Tak pojďme dál. Takže <laughs> když se podívám na to, to bylo, u nás, jsem zmínila, že vlastně ty gráské rody nějakým způsobem donášejí vždycky nějaké poznání. Co to je grál, se nad tím hodně jako přemýšlím. A to taková kosmická moudrost, je to vlastně forma jako prozření, která umožňuje, aby člověk prostě nazíral jako tu realitu e, duchovně. Ale to je zase otázka, jak říkám, tady je potřeba pochopit základní věc. Naše realita je pouze, vlastně my si vytváříme. Teď to dneska se už ví, že tady je vlastně hologram, matice, vědomí, mozek je prostě vlastně, komputer, tady to vyhodnocuje. Pokud člověk je materialistický a nechápe, nebo vlastně neuznává jako existenci duše, tak nikdy nemůže vycouvat z toho systému, toho zajití, toho hologramu, té materie, a nemá šanci. Mm. Dokud nepřipustí poprvé jednou jedinkrát, že existuje nějaká duše mm. a že připustí, že vlastně my si tu realitu tvoříme na bázi tedy vlastně jako našeho vědomí. Že máme nějaká vědomí. No, ale to je úplně základ. Jsem, to, je to jsem tady zakódovaný od doby tofta. Sedm forem vědomí, hologram, tvoříme, jako všechno se tvoříme sami, jsme strojci, jsme tvůrci. Pokud toto nebude zafixováno mezi lidem, tak jako si můžeme tady horem dolem snažit tam. Takže tak posledním takovým naším, jako opravdu vyvoleným králem, Aha. který, a já ještě nechám pak se posledně něco zeptat, tady, já tady, já já tebe hrnu. Takhle, já jsem vždycky tady glorifikovala Karla IV. Veškerý můj výzkum byl zaměřený na Karlštejn, neboť tam působil Teodorik, magister, což je vlastně pokračování toho, té moudrosti Toftovej. Já jsem několikrát řekla, že Karel IV. byl pouze zaštiťovatelem toho projektu, že on s tím má společný to, že vlastně templáři mu výměnu za to, že bude chránit ten projekt, umožnili, aby se stal císařem. Čili to je taková dohoda politicko duchovní, že on bude nějakým způsobem zaštiťovat projekt jako císař. Oni mu umožní politicky vzkvést, aby to udržel v podstatě, protože už se udělali zkušenost v neblahu s přemyslem o takovém druhém. Graal měl být do země k nám přivezen už za přemysla. Ze mm -hmm. Skotska. Oni ho vlastně skočili templáři měli představu, že budou dělat, že vytvoří tedy centrum jako toho Božího království v Čechách. To už bylo tak nějak podle toho proroctví dáno, že jo, ta byla v té době žila ta Velemína česká. A hledali partnera. Pro ně byl partnerem Karel Přemyslák II. Mimochodem přemyslet o takové je zase není prostě jaksi, k, si synem, je nemanželským duchovním. Zase byl vychován jako templář, jo? mimo hrad, jeho maminka je kněžka. Jo? To všechno je potřeba vědět, že přemysl byl posledním králem, který opravdu byl porozen jako Artuš, vlastně, že ho zrodila kněžka a král. Jeho maminka vlastně byla kněžkou růže, oni ty růže jsou symbolicky, to není jako růže rody růže, jako heraldika, to je symbol kněžek. A kněžky Bílé a růže, které dávaly pokravenství králské našim potom vlastně, jako našim vlastním králům českým, ty tvořily to králské 100% pokravenství. Čili on je zrozencem Vysoké kněžky Bílé a růže a Václava tady druhého, takže vlastně Václava prvního. Čili on je vlastně královský syn, ale potomek kněžky. Úplně jako Artuš vychovávaný mimo teda Čechy, v Německu, u cesterciáků a je chápaný jako opravdu tím vyvolaným králem, těmi templáři, který prostě umožní přechod té, té Evropy do toho duchovního verze. No jo, jenomže víme, jak to prostě chodí, že intriky jsou mocnější, Přemysl takhle druhý, který přichází do země, že ujímá se té své role, udělá spoustu krásných kroků, tak nakonec je zhrazen vlastními, tak, tak bývá, vlastní šlechtou. A hlavně tedy rožumbarky, že? To je to vlastně nejtěžší zlo v našich dějinách, jsou je, je rod, červené růže rožumbarkové, kteří všechny vlastně jejich činy vedly k pádu našeho království, potom i Bílá hora, všecko. To znamená, že tady je, jak jsem říkala už to minule, je tady msta, od počátku rodu. Na počátku se už tyto rody jak si dostávají do msty a vedle takovou patku. Čili i tenhle ten vyvolený král, tady byl bohem, poslední bohem vyvolený, má všechny prostě prvky, je zrozen kněžky, má plné grálské pokravenství, je vychováván templář, je, má je dokonce povyšovan obřady, je zasvěcován. Nakonec stejně je potupně zabit na moravském poli, protože v podstatě hold opozice se semkne. A to byla dopad, kdy jsme měli vzkvést. Potřeba se uvědomit, že posledním králem země vyvoleným je tedy opravdu Přemysl, který by opravdu byl duchovním králem. Když potom teda templáři zjistí, že teda to nevyšlo, tak udělají poslední pokus, který vlastně udělají v momentě, že se u nás okolní poměry, za Karla IV. A to vyjde už, protože oni už ví, že už se musí toho vyvarovat, už to ošetří, postaví grávský hrad, převezou grál do země, to všechno, ten grál se převezl do země už zapřemyslel takhle druhé a to už se převezlo, ale až po jeho smrti. Fyzicky nebo jenom fyzicky. energeticky? Ja, fyzicky. Grály, grál se převážel do Čech už zapřemyslel, ale po jeho smrti těsně. To znamená, taky o tom píšu právě, jako jak to bylo s tím převozem a jak se to posice realizovalo. Ehm je to všechno, tady nemůžu úplně ty detaily všechny, ale tak se ptej. Byl převezen, protože má tu roli vlastně, on totiž ten grál speciální zase vlastně nástroj v rukou pouze zasvěceného panovníka nebo vlastně osoby. V jej, pouze v jejich rukách takzvaně září. Do ruky vzít grál znamená, že to udržím, tu energii, to není nějaký pohár, že To nebo říkat, co to přesně je, protože on to je vlastně taky taková forma se nezdělitelná. A jediný, kdo byl schopen ho ještě na poslední držet, tak byla Velemína a Přemysl. je Přem, česká jeho dcera, levobočná nebo nemanželská, jako kněžka v těle Ducha Svatého a on. Pak už ten grál vlastně začíná být jako, nevím, nevím, jako Pak ještě na Karštejně jsou schopni s ním operovat ale to už je trošku zase jinak, tam to nebudu pitvat, tam to má jiný průběhy, ale ještě Teodorik vlastně a Magdalena, teta abateška, která tam s ním spolupracuje, jsou schopni energeticky operovat, nebo jsou z toho, z té duchovní rodiny, jo? mají tu vysokou vibraci krve. Ale to je otázka vyspělosti duše a krve. Jo? To s tím hmm. to nemůžete tu každý do ruky vzít. To vlastně té podobně to spaluje. to je jako když člověk, jak jsem si já sama naběhla v tom Egyptě, ta to je likvidační, ta energie může být nepřátelská, když se jako dostává v rukou někomu, kdo nemá potřebu vybrat to se dostává do schizmatu. Kde je dneska ten grál? To já nemůžu, <laughs> to já nemůžu říct. Ale u se... nás není. Já nemůžu o tom nic. To je škoda. Ještě o tím ne, ono mm -hmm. právě se pořád čeká, já ale jsem stále, že budu... Já jsem právě, kdykoliv jsme se bavili o tom, tak jsem říkala, nesmím sdělit. Nám říkali přeci. Hmm, jako já tuším, ale já tu nechci dávat nějaký. Jako... A v té no. samé době bylo i kopí osudu tady? To je jiné, to má, má se jinou jinou, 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 strategii. To je úplně Dobře, ní, to s tím, to s tím není propojeno, ne, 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 to je spíš to, ta pozemská ne, to moci, Je ta pozemská, ne, to, to, je ta pozemská, to, zase už je, to už je politika císařská, jo. Jo, jo. to s tím nemá nic společného. A kopii osudu ani nepotřeba sledovat, to vůbec nemá jako nějak speciální, jako pro duchovní dějiny to není tak jasním, zásadní. Jsme na té duchovní rovině. Teďka jsme v duchovní rovině, já ano. hovořím o grávských rovinách, nehovořím o, tom, o té císařské moci. Rozumím, chápu, chápu. No a tak to jsem jako řekla něco k tomu Karlovi, teda k tomu jako vlastně přemyslově jak těm vlásním, a k těm A IV. se pokusil ještě jako opravdu ta doba, se pokusila to celé nějak zrealizovat, jenomže jak vím, jak to dopadlo, že jo. Končí to tou, templářskou revolucí, já říkám musické revoluce, templářská revoluce, protože to vlastně to templáři organizovali. Oni se když nerozpadli, oni nebyli rozpuštěni, tak je tam důvodňu. Oni pouze se nechali na oko rozpustit, aby se jenom zbavili všech obrovského množství lidí, že jo, kteří nebyli funkční. A ten městský kruh vlastně sebral <laughs> relikvie majetky <laughs> a vytvořili menší kruh. A ten vlastně se přestěhoval do Skocka. No a potom samozřejmě zase k nám a tak dále. Čili vidíme, že i to je ta historie Templáře sfalšovaná. Jako jo. No a král, král, IV. se byl vlastně ujmout té role, jenomže po ní pak templáři zjistil, že pro ně mnohem výhodnější je do Severní Ameriky. Oni objevili Ameriku na konci 14. století. Takže pro ně už ty Čechy přestaly být zajímavé a oni vlastně budují v Kanadě, už se, přes, se už stěhují do Kanady. Protože oni objevili Ameriku právě se skotskými templáři a severně, Takže oni pak opouštějí Karlštejn. Karel se ještě snaží vybudovat Tanger Mindehrad, ale Karlštejn na severu jako Severní moře, že na severu Německa. Ještě aby jako se s nima, nějak byl v koprodukci, ale je fakt, že vlastně husická revoluce je zakončením té snahy templářské tady cokoliv měnit. Pak už to končí. Já že řekla, protože já řekl, říkám, pro mě dějiny mají smysl pouze do roku 1415. Pak už to je de facto postkultura, no a pak už to končí totálním rozpadem, fiaskem na Bílý hoře. Tak ta otázka tedy toho, jak asi naše duchovní dějiny, jaká je šance, No a pak mám tady tři klíče poznání, ten bych rychle zhrnu. Zjistila jsem, že pro mě klíče poznání je Karlštejn, to jsem tady mnohokrát hovořila. Potom teda netušila jsem, jak je pro mě důležitý jako český Kromov a Jindřichův Hradec, jako teda moje, moje teda pobývání, Já jsem tam pobývala nějakou dobu teda v Kromově, jako rody růže, jak je to zásadní, také zná tu historii, proč se někam narodíme. Já jsem nechápala, nebo proč tam žijeme, že jo? Já jsem narozená u Jindřichova Hradce a musela jsem nějakou dobu pobývat v Kromově. Nechápala jsem, proč ten osud byl takový ke mně zvláštně macerský, že mě vytrhl z toho rodiště a pak měl se pinkl zpátky na jich a do toho města, které jsem neměla nikdy ráda. Takže jsem se musela dozvědět o sobě, o té, o té historii své duše, abych pochopila, proč tam jsem. Že jo? Tak to bylo velmi důležité. A pak jsem musela pochopit právě tu roli té svaté Vělemíny, jako která měla mít tu roli vlastně nového Krista nebo nové, traxi, nové té ženské líně kristovské. No a pak je třetí klíč, tak je, také mě znáte v do v třetího klíče, to je Znojmo a pyramidy a obří civilizace. Nejstarší moje historie mé duše tady v této oblasti, že nebo nejstarší, samozřejmě jedna z nejstarších, v obří, v obří civilizaci, ale ono i u Prahy, samozřejmě na Karštejna, všude je všude obří civilizace, všude mám nějakou jakoby, svoji reinkarnační stopu, ale tady v té, v tom, v té kapitole třetí klíč vlastně s jsem zjistila, jak jsme silně propoutaní a provázaní s těmi hvězdnými národy. Hmm. Že my se prostě bez těch, bez těch hvězdných předků, bez znalosti kořenu svých hvězdných, jsme poloviční, nebo poloviční. Jako, je to prostě úplně, naprosto už na čase přijmout tu myšlenku, že máme hvězdné kořeny. Jako, že nemůžeme si myslet, že jsme to, jenom. Yes. to už je opravdu překonané, to je ta představa. Mm -hmm. Tak to se týká toho, ta devátá kapitola a poslední kapitola té knihy, která se nazývá Obroda země mm -hmm. a záchrana země. Je taková trošku, e, s tím způsobem, jako jsem hodně tam se trápila nad tím osudem země. Protože tady vlastně jsem si uvědomila v těch kapitolách všech, jakým způsobem tady už probíhaly různé, různá kataklizmata, kolik tady už bylo jako těch ér, kdy se země vlastně znovu lidstvo vyvíjelo, že kolik už, kolikrát jsme se už vyvíjeli od počátku. A tak jsem si říkala, jako snad, prostě obrovská prozba že k, k zemi, která je živá, jako jestli by nemohla země udělat Gája a kosmičtí výjimku jednou, že by nás nenechali znovu teda padnout, a znovu se zase od toho nějakého zoufalého, nějakého člověka z jeskyně. Jako, a pořád tam je, říká, no, nám říkáno, že jako, to záleží na vás. No. Jako, jestli jste schopni, jestli jste schopni za těch okovů dobrovolně zbavit. Ale jak říkám, to právě tady je ten podmíňující způsob. Jak máme, odpověď jak, jak máme bavit otroka, mu má svobodu, když na těch okovech trvá. To je hlavní odpověď. A když se podíváš, tak Listvo na svých okovech trval. Tam, tam, je zakopaný pes. Takže snažím se prostě jako tady jako v té kapitole vysvětlit, jaké jaký jsou tady sítě, prostě, jak, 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 funguje živá gája, jakou má krystalovou mřížku, jak funguje nervová soustava, jakým způsobem se vlastně obrodily v kost, konstelaci s planetama nové mřížky. Všechno to prostě jede k záchranu Země. Já jsem zažila prostě na, nahození jako na, na Jupiterský sítě, hlavní prostě sítě, která je obrodná na Karlštejně. Pořád do poslední chvíle ty kroky k té záchraně se dějou. Ale zrovna jako dneska jsem hodně ve skepsi, protože jsem si uvědomila spoustu věcí. Není to vůbec jako jasné, jak to dopadne. Chci říct si tím, že všechno se děje k záchraně Země. Myslím v tom smyslu, že my sami. A pak se teda přidají kosmičtí. Oni dělají, co můžou, ale tam jich je víc. A oni mají taky názorové tam střety. Jako jak teda k nám přistoupit? Tože nás přijali jako do systému, jako už ne jako teda pokusnou planetu, ale jako by něco jako, jako partnera, dětského sice nevyspělého, ale přesto už člena nějaké aliance nebo asociace, to už je jednak na země. tak to byla pro mě velká stopenka, jsem měla pocit, že to je vidět že vyhráno. No, jenomže ono to neznamená automaticky, když někdo někoho přijme, že mu pomůže, že, mu, že nasadí všechny nasadí prostředky na to, aby aby třeba že jo, i kvůli němu se angažoval. Teď to jako v Evropě, taky každému nepomůže Evropská unie. Že? <laughs> někoho potopí, někoho Takže tím si říct, že to je podobné. To znamená, že ani tam není tak, že by tam neoblášil nějaký pán Bůh a tam by řekl, že jsou hodný, měli tak jim pomůžem. Je to tak zvláštně nastavené, že my sami nevykazujeme žádný vysoký parametr na to, aby, aby to bylo jako jednostranné, aby to bylo tak jasný. Hmm. A když se lobuje, nebo když se jedná, tak ti, kteří nás obhajují, s tím mají velkou práci. Těmi fakt nedáváme signály. Tady totiž, jak se sama řekla, obrovský poměr zla a, no. a bude trvat ještě hodně dlouho, pokud nepřijde nějaká pomoc, aby jsme se z toho vymanili. jako to no, no, když máš časou, třeba času moc hodně, hodně otrokářů a, a, a taky hodně otroků, ale ty otrokáři mají tak obrovskou moc, ještě že neví. ten otrok si ani neuvědomuje, že existuje svoboda. Taky zmasírovaný tím otrokářem. Já vím, že tady je tady otázka toho, že on to takhle jako, on ten čas tady hraje roli. To, že se vyvíjeli, to, že třeba někde v otrokářství se udrželo třeba v Americe nějakou, nějakou dobu a pak se otroci zbouřili a vlastně se to vybojovali, tak to na té úrovni pozemské, tak prostě vlastně mohli to s něčím srovnávat. Viděli tady, oni se mají dobře, my špatně, ale tady to na úrovni kosmicko-zemský. A my na všichni vidíme, jaká, co se po nás chce. Že jo? Tady není jako, Není to moc s čím srovnat, protože lidi vidí jako příběh pozemský a nevidí ten kosmický. A to ne, nejsou duchovní. Že? Hmm. Kdyby člověk přijmul svoji hvězdnou, prostě hvězdnou původ, tak by se ptal, jaký mám předky. To jsem říkal, je strašně důležité. V té knižce to zjištění, hmm. že naši předci jsou hvězdní a jsou to naši předci. A oni k nám promlouvají. A když to člověk nezjistí, tak vlastně ani nemá s čím porovnávat. Ani nevíš, že se po nás se chce nějaká aktivita. Přesně tak, ty lidi to nevědí vůbec. Netuší. A když to někdo vypráví, Netuši, jako někde. Přesně. A takový často to lidé třeba, takhle je vždycky ještě velký problém s, tím mediálním prostorem, že ty YouTube kanály nabízejí prostě obrovskou množství informací, to je prostě půlka brak, že jo? A druhá půlka dezinformace. Myslím tím, jako ne v teda to, co teďka tady předvádí vláda, ale myslím tím, jako v i té, jakoby teda informatiky tak se tam často hlásí lidé, kteří jsou zase už jenom tlampači kosmických národů. Ale oni už nejsou zase vlastně lidi často. Oni už mají software robotický, takže nás tady jako by chovají se k nám jako povýšeně, vypráví nám o nějakých technologiích, jak máme co si udělat, ale zapomínají na gáju na zemi. Takže všechny ty informátoři, takový to zpravodaje, jo, oni ví, jak by nám tady pomohli, ale oni už nejsou prostě plní lidé, oni už nám tady říkají, jak by to udělali oni z kosmického prostoru, ale oni nám nechtějí prostě pomoct, oni nás chtějí vytěžit. A v tom je ten problém. Takže tady jsou dvě, dva způsoby, jak Země vlastně funguje. Jedna skupina se vytěžit, spousta energie vitální, spousta zdrojů. A na Zemi je prostě skupina nevyspělých jako jedinců, kteří se dají snadno zmáknout. Že? A druhá skupina chce pomoct. No ale to jako ve světě, kdo tady vítězí, ti, kteří chtějí kořistit, i ve světě, to nebude moc moc odlišný. My nejsme v duchovním světě, my jsme ve světě kosmickým, hvězdným. Přesně tím je. ještě je Bůh, že jo? Ale musíme rozlišit, že i ty rodiny kosmický mají blíž, ale méně blíže k Bohu. Zatímco duchovní modrá rodina, říkám pracovně, je vlastně pod taktovkou jakoby pomoci jako a duchovní vyspělosti zemi, tak jsou zase vlastně rody, kosmický tri Zemi chtějí vytěžit. A ty no. se, ty se vlastně chovají úplně analogicky jako na Zemi. Přesně tak to je. Takže my se nemůžeme představovat naivně, že by nahoře byla nějaká romantická podpůrná parta, která nám tady jenom čeká, když takhle jako lusknem a oni vyrazí. tam, se taky prostě jedná a je to úplně stejný, akorát, mm -hmm. že na jiným, jiná no. dimenze. Že? To jsem zjistila, to mi hodně jako připadlo důležité zjistění, že vlastně my se že ta struktura našeho bytí na zemi se moc nemění jako nahoře. No. Tak asi tak bych to zakončila. <laughs> tu. No, takže nějaké slovo na závěr měla bys pro nás. To znamená, co je třeba udělat, abychom se z toho marazmu dostali ven? No, musí jako nějakým způsobem, jako říkám, ta cesta je dala, začíná v té knize. To znamená, když to zhrnu, tak člověk musí zjistit, jakoby, jaký má původ jeho duše, jeho identitu, proč tady je? Jaký má tady důvod být, kde se narodil? Proč se narodil? Prostě musí zjistit, ptát se, ptát se, musí prostě zjistit, kam patří, jaký mm -hmm. má úkol a potom, jak může vlastně nějakým způsobem přispět sám za sebe. To je jako no. jediné, co můžeme dělat. A on, ona ta navigace přichází, jenom chyt. <laughs> Takže tak bych to zakončila a nejsem jako tady klampač, který by je sliboval. Jenom prostě vím, že není to rozhodnuté, není to jednoduché ale my pořád do poslední chvíle musíme mít víru, že to dokážeme. A taky pro to něco dělat. To se musí. Bez ano. toho to nepůjde, protože, jak říkal, pokud chceme zachránit otroky, které nechci zbavit se okovu, to nejde. Tak to nefunguje. Tady je problém ten, že to otroctví je tak skrytý a tak pro někoho příjemný, dejme tomu ten konzum, že vlastně už ani právě nevědí, že existuje ještě lepší život. A to je ono, když, když někdo zvítězí někoho konzumu materie, tak v podstatě tím přímo se podepisuje stupenku do rakve, že? Protože jako na úrovni tělesnosti to je... Egyptělí říkali, že doje jenom živočišný a mrtvý. A ten, doje je živý, tak má živou duši. A když, to když, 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 tady se vlastně licituje je duše, tak jsme vlastně také celá obrovská část společnosti mrtvá. A když někdo je mrtvý, tak proč ho zachraňovat? Čo? No dobře, ale právě ono se čeká, až se ty mrtví probudí, že jo? Na to musí oni sami, že jo? No teď jo, hmm. ale tam nahoře na to čekají, jinak hmm. nám ve velkém nepomůžou. tak, ale oni jako A taky... teď jak ty mrtví probudit, kteří jsou spokojení v tím hotě, jim vlastně svým způsobem na, na těch na nízkých frekvencích nic nechybí. Tak to jako máš prostě tak, jako když někdo prostě netouží po duchovním zastupu, tak se hlásí do hrobu. Co na to máš říct? No? Protože když si vezmeš, jako že ty máš tady jasný pokyn, máš tady, říkám, Máš tady zemi, která je likvidovaná, máš tady nepravu, která jede, máš tady falešné informace a ty lidi na to skočí z pohodlnosti. Radši se něco přijmout, co je pro ně pohodlné a nemají základní morální hodnoty. Základní hodnoty duchovní je svoboda, ale ta je odpovědnosti odpovědností podmíněna. A další, nejvyšší, to je vlastně pozemská, nejvyšší pozemská hodnota, láska bude jako univerzální princip. To nejsou, to nejsou ctosti, mm -hmm. to je prostě síla. Jediná síla na Zemi, která má smysl. Ale na Zemi má nejvyšší hodnotu svoboda, ale ta je podmíněná odpovědností, když se podíváme. A z kosmu je nejvyšší hodnotou spravedlnost. A, láska. a řád. Ne, řád. Mm -hmm. Protože láska je univerzální, ta je všu, ve všem obsažena. Mm -hmm. mm -hmm. Takže řád. A spravedlnost. Mm -hmm. Pokud my chceme spravedlnost, zachraňte nás. Musíme cítit řád. Nezdá se mi to, že to děláme. Pokud chceme svobodu, musíme být odpovědní. Neděláme to. Takže my vlastně sami ty dvě hlavní ctnosti nepodporujeme. Jo. Já jsem jenom chtěla říct, že ten systém, temno je tak chytrý, že vlastně většině lidem stražilo past Vy, konzum, pas v který jsou spokojení. A kdy vlastně ani nežádají víc, protože mají pocit, že to je všechno. Já ti rozumím, kam že že vlastně, samysl... že, by, že, bys, jako, že byste, že to, chcela, aby aby viděli Ale normální lidi to velmi těžký, šanci. protože těžký i, mají, i, i temno je chytrý, nejenom světlo. No. I temno pracuje pro sebe, zásadně jenom pro sebe. pracuje. Vyš Takže dokud tady... lidem neseberou majetky nebo neseberou to libido, ten konzum, tak co je probudí? teďka se to jako děje, že? že, zrovna se nám to jako tady všechno bere, takže možná třeba ta poslední šance, možná poslední pokus o to, jak lidi probudit, tím, že se jim vezme blahobyt. Jo? Těžko říct. Právě, když vezmeš blahobyt, tak to je jediná šance, jak, ty, jak by se ty lidi probudili. No je to, je to možná taková nabídka poslední jako spásy. Těžko říct, jako jak, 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 k tomu přistoupit, ono to je fakt těžký, protože to, co nabízí jako běžný režim a společnost, tak, aby člověk se probudil, tak musí být hodně, hodně samostatný, tak. A hodně prostě mít touhu potom míru a po tu touhu. Ale když nejsou jako impulzy, tak máš Přesně pravdu, tak. že to je pro tyhle těžký. Ano, velmi těžký. No, těžký. A nebo přijde jakýsi zásah. Někteří čekají na záblesk, někteří tomu říkají událost, že přijde určitý zásah který způsobí v lidech e, nějaké probuzení. To se říká, no ale ono takhle nefunguje, protože nějakým způsobem tady už jako se to děje další dobu a už tady bylo tolik pokusů lidstvo probudit, jako, e, a zatím teda se to tak nejeví, takže uvidíme, jak, jaký další bude postup. Já, já jsem dneska taková, jako nechci dávat nějaké velké naděje, protože tomu jako moc nedůvěřuju. To jo. Ale nechme to v té rovině, že jo. na nás to záleží, na lidstvu. To, oni to, musí je, být ty první, říc, jako no. Je to těžký, no. Když... Teď momentálně lidstvo je na vysoké, relativně vysoké materiální úrovni a většina, jako, no, nevím, možná polovina mm. lidstva je spokojená s tím, co má, že má svůj domeček nebo svůj byt, spokojenou rodinu, jezdí si na kole na výlety. Já jenom a to říkám, že by stačilo. Že systém je taky velmi chytrý, že přesně věděl, jak utěšit, uspokojit lidi, mm. aby nechtěli víc. Ale teď oni můžou klidně jenom být chaloupka, na kole na výlety, ale musí být tam základní cnosti, prostě musí mít uctívat jako nějakou vyšší formu bytí a musí jako nějakým způsobem chápat, že tady jsou vyšší hodnoty než ta materie. Mm -hmm. A to zhledně na se to neučiní, nikdy se to nedozvědí, no, jasně, jenom na nějakých zdrojích. ale, v tomto případě, případě to má sebou takový dlouhý vývoj už. Už měl tolikrát, je fakt, že na Zemi se inkarnují jako nějaké duše které mají nějakou zkušenost. To, to se tam inkarnuje, takovou má šanci. To znamená, že jako myslím, že šance pro to není, aby se polepšily konzumní duše, které vlastně de facto nemají k tomu jakoby nějak propozice dané. Spíš si očekávám, že se to bude dít tak, že země bude omilostněna tím způsobem, že v dalším nějakém eonu se budou inkarnovat vyspělejší duše. Zatím se tady inkarnují duše, které jsou poměrně, jako řekla bych, na nějakém stupni vývoje hledající. A hledající duše mají mnohem hůř přístupnou tu realitu té duchovní. Jo, takže myslím, že to bude v té rovině těch, kdo se bude inkarnovat. To bude ten změna. To dává daleko větší smysl, protože když máš školu plnou dětí, kteří by správně patřili do zvláštní školy, no, no, no. anebo máš velmi geniální, inteligentní děti ve škole, určitě celá škola prospívá líp, než no, když vlastně no. musíš učit neustále základy když navíc nemají. Takže já se jako věřím tomu, takhle, mimochodem ta knížka to tě zvláště je taky memento. Když jsem dostala takový jasný jako signál, že to musím dopsat v nějakým brzkým čase, tak je to vlastně nazváno strážkyně paměti. A to možná nakonec takhle zakončím. Co to znamená, když strážíš paměť? To znamená, že spousta věcí je sfalšovaných, je překroucených a my vlastně žijeme na úplně falešným jakoby, historickým nivo. Ale my, abychom mohli, jako, já to, že to hlavní moto té knihy je, že prostě cestou, otáčením cesty do minulosti, procházíme do budoucnosti. Pokud ale postavíme svoji vize na faleš, minulosti, jak můžeme projít zdravě a vědomě do, do budoucnosti? Znamená, že to je, aby se zase prošlo do budoucnosti, jako by teda přes zdravé, jako nějaké naše dějné nivo, tak musíme to chápat tak, že se musí na nějaké úrovni do toho pole informačního zakódovat pravdivá verze dějin. Já mám, není to jenom moje práce, tady na tom pracovalo nehmotných jedinců a samozřejmě ještě, ještě teda moje spolutvůrkyně Iva. Takže my jsme jako de facto na tom pracovali týmově a do hry, nebo těch žen tam je ještě více, které se spolu tady. já tam všem děkuji. To nejsou jenom, tam se prostě těch, ta, ta, kniha je plná jakoby, zkušeností dalších lidí, kteří vlastně pracovali podobným způsobem. Jsou to většinou teda ženy, které byly strážkyněmi krystalu a jediný hvězdopravec, který vlastně se lídá tu kosmickou sféru. A je pravdou, že když jako si představím, že my uděláme takovou nějakou jakoby, linku, která zhodnotí dějiny, a to se nějak pro, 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 to, pro jako toho kosmu, tak příště, až se bude lidstvo znovu odrážet, doufám, že teda ne přímo od začátku, ale od nějakého, tak má nějaké nivo. Hmm. Možná v té paměti lidstva po nějaké další vývojové fázi už se bude mít odrážet možnost, ne zase od toho prvotního počátku, aby mělo tak tu paměť vymazanou, že my vlastně do dneška nevíme, že máme obří kořeny, že máme před my, my, jsme tak totálně, ta my si myslím, že Atlantina ta naše nejmladší éra, že jo? A ještě ani to není jasné, jestli hmm. vůbec byla, že jo? O tom se nepíše. To znamená, no my to víme, že byla, ale myslím tím oficiálně věda. Oficiálně věda a církev to je největší zlo, že jo? Tak to cí. znamená, že když 30 říct, čili kniha slouží k tomu, aby se do pole informačního zapsal záznam, co nejvíce rozšířený, aby se lidstvo mohlo navracet ne úplně k počátku, ale ti, kteří budou vyspělejší, narazli na záznam a od něho se odráželi. Takže to asi je asi taková jako hlavní poselství té knížky. Mm. Takže já už se nechci znovu zase celý život prodírat ke svým kořenům, abych na konci skoro jako nějaké své pracovně, a nejsem na konci, ale přece už mám svůj věk, jakoby dospěla k nějakému poznání a mý potomci znovu to zase museli obhajovat. Že? To je absurdní, že už, že už těch, Těch cyklických opakovaček je tolik, že člověk je strašně z toho unavený. Mm -hmm. Já osobně se mé duše je bytostně unavená z toho neustáleho opakování, toho probourávání se k té realitě, mm -hmm. k té pravdě, obhajování té pravdy. A vždycky to, to končí vás stejně, že to zlo nakonec tu pravdu překroutí a zamete. Tak měla tak by mohla být takým záznamem nějaké kronice typu kroniky, která by mohla lidem budoucnost usnadnit, napojit se na nějakou pravdivější verzi. My se na ní moc těšíme a těšíme se, že každý z nás se bude i díky ní propojit do, do vlast, na vlastní minulost a jo, do vlastní Říkáš to úplně krásně, protože posledství mistra mám na konci posledství mistrů. Od, prostě každý tam pro lidstvo, já jsem to sebou mohla vzít, je to nádherným jazykem psáno, co všechno mm. oni se domnívají, že by lidstvo si mohlo jaksi odnést, protože totiž to jsou jejich zprávy. Já, mám, jako já jsem opravdu byla Jakoby by využitá, nebo použitá, nebo jak to bude, ani ne, to zní hlubě, hloupě. Jako byla jsem požádána, abych posloužila k tomu, že prostě skrze mě mohou být de, přímo napsány citace konkrétní, e, skrze nás s Ivou, zapsány, aby lidi mohli číst autentické vzkazy od těch, kteří nás tady vždycky se snažili povýšit od počátku věku. To znamená, vždycky to byli ti, kteří ty kurátoři, kteří se snažili povznést a ne ho vytěžit. No. Což mi připadá, že je poselství z hvězd, které vlastně bylo tlumočeno skrze mě. Tak to si považuji i já sama, jsem jako autorka té knihy, že jsem k tomu byla povolána. Takže sama jsem jako na to hrdá, protože to není moje práce jenom. A když jsem připustila, že to je možné, že to, že to je možné se mě udělat, tak jsem pocitila tu obrovskou odpovědnost, kterou musím do toho vložit. A proto mi ta knížka trvá tak dlouho a jsem s tím tak neskutečně jako já jsem z toho taková hodně unavená, protože na mě tlačí ta odpovědnost ten čas. No. <laughs> tak. Ani my ti za to moc děkujeme. Ještě nevíš, co čteš, takže počkejme si. Těšíme se na ní. Eh, snad teda na konce míra máme šanci? Jo, už to má být, eh, má být nejpozději 5. května. 5. To je hezký. Tak nějak, no. Takže se taky těším, že už to bude. A, a ještě poslední věc. Oni opravdu i sami naši předci a mistři moc chtějí to poselství jako lidem dát. Jako, takže jsem jako, opravdu, opravdu, jsem cítila, jak, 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 to cítí jako potřebu, že oni sami by tak rádi, mm. aby to bylo slyšet, protože oni to jako nemají jak sdělit, než nějakou formou takovouhle, aby to, aby to měla, aby jako nějak rozšířilo, ale hlavně to je pro nás, pro naše země. Netouží jiný země. Oni ví, že to poslanství máme poslání tady a že my to musíme slyšet tady, právě ve středu zemi. A že tady je tady vysoký duchovní potenciál, to oni takže je že to ty oni vědí, lidi no. porozumí. To oni vědí. No. Takže proto tady vlastně, tady je to psaný tady, je psané tady, není to psané jinde, je to psané u nás, je to psané tady Česky pro naše lidi. Hmm. <laughs> tak uvidíme, jak to bude fungovat. Moc se těšíme a <laughs> moc ti <tě> děkujeme <laughs> za všechno. Taky děkuji.